Hezké odpoledne. Rád vás zase vidím. Doufám, že nejste v nepravdomluveném stavu. Mimochodem, s kterým z bratrů Smajelénových mám tu čest? Jsem Edward, nebo jsem ve stavu 2. Tak, toto by Edwin nemohl říct v žádném stavu. Protože ve stavu 1 nebo 3, tedy v pravdomluvných stavech, není pravda ani to, že je Edward, ani to, že je ve stavu 2. Ve stavu 2 by celý výrok byl pravdivý, protože je pravdivá jeho druhá část. Ale v nepravdomluveném stavu 2 přeci nemůže pronést pravdivý výrok. Takže musíte být Edward, a to v pravdomluvném stavu. To je váš pes? Ano, ale pozor, je docela ostrý. A má štěňata? Jojo, a taky je taková. Je tedy ten pes jejich otcem? Sám jsem ho viděl, jak se páří s Fenou. No, a je tedy ten pes váš? Ovšemže. Tedy je váš a je to otec. Takže podle toho je ten pes váš otec. A vy jste bratr štěňat, že ano? Jednoduchý sylogismus. Ještě prosím jednu otázku. Bijete svého psa? No samozřejmě, když nemůžu být vás. To tedy bijete svého vlastního otce. To mi stačí. Celou naší rozmluvu mám zaznamenanou. Toto je má vizitka, Judr Maxwell. Žaluji vás za ublížení na zdraví podle paragrafu 146 číslo 40/2009 sbírky. Naschledanou u soudu. Včera bylo druhé stání. Dobrý den. Ten tvůj Max je výborný právník. Už se nemůžu dočkat svatby. Já zase, až se Edwarda zbavím. To víš, protahuje se to, jak pořád v rozrušení mění stavy. Mým logiku neustále vyhodnocuje, zda mluví pravdu. Občas nějakou tu změnu přehlédnou, ale vypadá to pro nás dobře. Ublížení na zdraví není žádný drobný přestupek. Stejně je mi Edwarda docela líto. Už mi to věčné zjišťování, zda mluvím s Edwardem nebo s Edwidem lezlo krkem. Teď, když bude o jednoho míň, bude všechno jednodušší. Může si za to sám. To je výběr. Tady vůbec nic není. Ano, ano. Máte zcela pravdu. Jenom mi dovolte, abych vás upozornila, že věta tady nic není, platí všude. Tu můžete stejně pravdivě pronést v jakémkoliv obchodě. Možná si můžete koupit vše, ale nic si nikdy koupit nemůžete. Nic zkrátka není. To říkal už starý Gorgias Leontín v 5. století před Kristem, že tedy nic není. Ukazoval tímto způsobem, je-li něco, pak je to buď soucí, nebo nejsoucí, nebo jejich soucí i nejsoucí. Není však ani soucí, ani nejsoucí, jak za okamžik vysvětlím. Není tedy nic. Nejsoucí není, nebo je-li nejsoucí, tak zároveň bude a nebude. Neboť pokud myslíte na jeho nejsoucnost, pak nebude a pokud jest soucí, pak zase bude. Však zcela nemožné, aby zároveň něco bylo i nebylo. Není tedy nejsoucí, a jinak, je-li nejsoucí, pak soucí nebude, neboť jsou to navzájem opaky. A přísluší-li nejsoucímu bytí, bude příslušet i soucímu nebytí. Není však možné, aby soucí nebylo, nebude tedy ani nejsoucí. Tím mi připomínáte Parmenida. Ten také tvrdil, že jen soucno a nejsoucno není a nemůže být ani myšleno, a proto neexistuje prázdný prostor. A pokud se má soucno pohybovat, pak musí někde být a mít tam prázdné místo k pohybu. A jelikož prázdno neexistuje, neexistuje ani pohyb, ani dění, jen trvalé bytí. Tak je vám připadá zcela nepřesný a nevhodný termín poločas rozpadu? Nejpřesnější by bylo čas polorozpadu. Abero! Rád vás všechny vidím na dnešním setkání. Nadchází chvíle, kdy Erkyll vstupuje mezi nás. Jsi odhodlán? Ano, mistře Mate. Nuže přistup. Jelikož jsi obstál v zatěžkávací zkoušce,
ve své práci si vyvrátil Riemannovu hypotézu, ptám se tě, přijímáš zodpovědnost, kterou přináší členství v množině následovníků toho, který stanovil axiomy všeho míra? Ano, slavnostně prohlašuji, že jsem si vědom všech následků spojených s následovnictvím. Zavazuješ se k dodržování stanov množiny? Ano. Jaké řádové jméno si zvolíš? Galoa. Jmenuji tě Galoa členem prvního rozměru. Jsme jako body N rozměrného prostoru, stejně vzdáleny od středu, kde se nachází ten, kterého následujeme. Všichni členové množiny jsou si rovni, ovšem někteří mají více dimenzí. Za tvé další zásluhy budeš odměňován dalšími rozměry. Třeba právě tobě se podaří obsáhnout nekonečno rozměrů. Měj ale na paměti příběh velmistra Maté Georga Cantora, který po obsažení nekonečna zjistil, že obsáhl pouze alef nula, načež zešílel. Dám na tvé rady, mistře Maté. A nyní vzdejme dík nejvyššímu vytržení, jež na nás sestupuje při řešení matematických problémů. Otázka zní, co je štěstí? Stavová veličina. Dobrá, ale pro příště se vystříhej používání fyzikálních pojmů. Štěstí je derivace životní úrovně podle času. Kolikátá? Žijeme-li stále na stejné úrovni, štěstí neprožíváme. Zvýší-li se úroveň, zaznamenáme pocit štěstí. Začne-li ovšem úroveň lineární růst, po čase si na tento konstantní růst zvykneme a opět nám přestane přinášet pocit štěstí. Je tedy třeba, aby růst byl exponenciální. Nespojitě řečeno, po určitém časovém intervale se naše úroveň vynásobí konstantou. Obávám se však, že po určité době nám přestane stačit i takový exponenciální růst. Jinými slovy, konstantu je třeba zvyšovat. Tedy řád derivace se zřejmě musí dále zas a znovu zvyšovat. A ještě jeden podnět k rozjímání. Tentokrát zhájemství jakési metamatematiky pochází ze zen buddhismu. Jedná se o čínské hádanky zvané koany. Koany jsou krátké příběhy obsahující nelogickou hádanku. Svou paradoxní otevřeností prolajmují logiku a konvenci očekávaného jednání. Řešení jednoho koanu může zabrat i několik let, ovšem poté je řešení nad slunce jasné. Základní otázka zní, co je to mysl? Podobně jako okem nespatříš bezprostředně své vlastní oko, myšlením nemůžeš pochopit mysl. Není jiného východiska, nežli víc myslitelného a rozumného. Překročit hranice, dostat se za axiom. Nyní několik koanů. Goso pravil. Kdybych to chtěl vysvětlit na příkladu, je to, jako by kráva procházela zamřížovaným oknem. Rohy, hlava, tělo a čtyři nohy jsou již skrz. Proč neprojde její ocas? Ptal se jeden mnich mistra Junmena, co je Buddha. A mistr Junmen opáčil. Stěrka na vytírání zadku. Třeba byl Junmen z tak chudé rodiny, že si nemohl uvařit ani to nejobyčejnější jídlo. A pro samou práci si nestihl něco pořádně zapsat. A tak, když chtěl udělat něco pro své učení, nezbylo mu nežli popadnout použitou záchodovou stěrku. A tak je vidět lesk i bída Buddhovy dharmy. Kontemplujte koany. Oprostěte se od západního analytického myšlení. Rozšiřte své obzory. Koan ti zruší myšlení a otevře mysl. Je to klíč bez klíče. Slovo, neslovo. Myš žere kočičí žrádlo,
ale kočičí miska je rozbitá. Co to znamená? Ahoj, Maxi. Satori. Toužím po Satori. Co? Poznání. Záblesk náhlého uvědomění. O čem to mluvíš? Zen buddhismus mne zcela pohltil. Koány? Na otázku jednoho z mnichů, zda má to psisko tady buddhovskou podstatu či ne, opáčil mistr s hauzou mu. Co znamená mu? Symbol negace. Zápor. Znamená nic. Nikoliv. Buddha řekl, že každá bytost má buddhovskou podstatu. A mistr Zauzou řekl mu. Buddha prohlásil, že všechny bytosti jsou vrozeně dokonalé. Tak proč je na světě tolik utrpení, nenávisti, sobectví? Musíš se neustále soustředit na mu. Musíš proniknout co nejhlouběji. Kdo se ptá, když řešíš otázku, kdo jsem? Mnich Nankvan přistihl mnichy z východní a západní Síně, jak se perou o kočku. Popadl kočku, zvedl ji vysoko nad hlavu a zakřičel. Buď všichni, jak jste tady, řeknete něco pořádného a já ji ušetřím, anebo ne a já ji useknu hlavu. Nikdo z mnichů ani nemluk. A Nankvan rozťal kočku ve dví. K večeru se odněkud vrátil mnich Zauzou a Nankvan mu hned hlásil, co se mezi tím stalo. Zauzou si sundal střevíce, položil si je na hlavu a takto vystrojen vycházel ven. Nankvan za ním volal. Kdybys tu býval byl, kočku bys zachránil. Zapomeň na svatbu, žádná neexistuje. Nedospilujme svou mysl závazky, je jen mu. Ostatní neuvažuj. Tudy vede cesta k bráně bez dveří. Mnich se zeptal mistra Kegona. V jakém stavu se vrací osvícení do světa? Na to Kegon. Jednou rozbité zrcadlo již nikdy nezrcadlí. Jednou spadané listí se nevrátí k původní větvi. Rozměrný s tebou můžu dělit nulou, neřídit se kauzalit.